Well, good morning. Tak, dobré ráno, bratři. I'm glad you're here this morning. Jsem rád, že jste dnes ráno tady, že jsme tady. And this first session that we're doing is not really on the one another's, but go ahead. Tohle první setkání, kterého budeme součástí, nebude, že jo, přímo z toho konferenčního témata navzájem. But I'm going to be teaching the third phase of church planting seminar. Ale chtěl bych vyučovat nějaké principy z té třetí části. On má takové jakoby moduly a toto je v rámci toho třetího modulu o zakládání sboru a co je toho součástí a proč je to důležité. If we could have the slide presentation. Takže pokud bychom mohli zapnout prezentaci. Okay, so the very first church planting seminar basically covers where missionaries are commissioned and an audience is contacted and the gospel is presented. Takže první část vždycky v podstatě pokrývá jakoby to, kde jsou misionáři vyslaní, potom jsou lidé jakoby shromáždění, možná nějakým způsobem taková skupina lidí a následně evangelium je sdíleno s tou skupinou. And in the second session is where the hearers are converted and believers are congregated and the faith is confirmed. Takže to je první setkání, druhá část, ten modul je kdy najednou ti, kteří slyší evangelium, tak jsou obrácení a potom jsou shromáždění, believers congregated, to znamená, že jsou shromáždění do jednoho shromáždění a víra je tam potvrzená v rámci té církve, sboru, té skupiny. And then the third session is all on leadership, consecrated, and then problems that leadership comes into. A třetí je ohledně vedoucoství, kde je ustáleno vedení té skupiny. A my můžeme říct, když já jako jen doplním, že my jsme v podstatě jakoby svým způsobem v té části, kde tvoříme vedení. Okay, second slide, please. So I'm going to do a quick review of Session 2. Now, I typically do this in a 3-year span, okay? And the seminars are usually a week long. So if you have seat belts, buckle them up, because we're going to go through this pretty quick. Takže jinými slovy, on na tohle má obvykle daleko více času, takže budeme procházet teď hodně informací, tak se připoutejte, protože poletíme hodně rychle. There's a lot of material. Je tady dost věcí, které bychom potřebovali si zopakovat jenom. The last time I was in Cromeries, I taught on core values and function because we're talking about the church getting together and then what does the church look like. Naposledy v Kroměříži jsme mluvili o hlavních zásadách církve, místní církve a o tom, jak fungující sbor a církev vypadá, co by měl obsahovat. What these core values are like is like our DNA. A my jsme říkali, že tyhle zásadní hodnoty jsou jako DNA té církve, toho místního sboru. Every church has specific DNA. Každá církev, každý sbor má svoje vlastní specifické DNA, můžeme říct. Now we all get our main DNA from the Word of God, obviously. My samozřejmě odvozujeme svoje DNA, to, kým jsme, samozřejmě z Božího slova především. But the DNA I'm talking about here is our distinctives, our identity as a church. Ale to DNA, o kterém já tady mluvím, jsou určité věci, které nás jakoby charakterizují jako sbor, kterými jsme možná jiní, nebo kterými se odlišujeme od jiných. Some churches are known for their worship. Některé sbory například jsou známé svým uctíváním. Some are known for their strong teaching ability. Některé církve jsou známé tím, že opravdu mají velmi dobrou schopnost v rámci svých vedoucích starších nebo kazatelů dobře vyjádřit pravdu Božího slova, vyučování. Others are known by their emphasis on missions. Jiné církve jsou známé třeba tím, že zdůrazňují misi. This DNA actually lends to the ministry alignment. Everyone is on the same page. Everybody fits into that DNA.
A toto DNA také je důležité proto, protože tím my si chceme ujistit, že všichni jsou na stejné úrovni, že všichni to berou, chápou a rozumí, kam vlastně jedeme. Now, as I said, our major DNA obviously comes from the Word of God, so that remains the same. That's core. A jak jsem řekl, samozřejmě naše hlavní DNA je vždycky odvezeno z písma a to je to klíčové, a to je to zásadní. But the motivation for your members in your church to function are usually based on this other DNA of what's really in force in your church. It's distinctive. Ale vždycky to nějakým způsobem potřebujeme jako shrnout nebo nějakým způsobem dát do nějakého srozumitelné jakoby fráze znění, tak, aby tomu lidé rozuměli, aby to všichni přijali a aby se na základě vlastně tohoto DNA chceme-li všichni, jak si chovali, sloužili a žili v tom sboru. So these core values then are the ID of your church, the identifying marks of your church. Takže tyto základní hodnoty jsou takovým vlastně jakoby průkazem totožnosti vašeho sboru, vaší církve. Now, when I was in Indonesia, we did pioneer church planting with a people group that never had heard of God. Když já jsem byl v Indonésii, možná víte, Steve tam byl 20 let jako misionář v Indonésii, tak já jsem kázal sbory, on říká, a zakládal jsem s lidmi, kteří v životě nikdy o Bohu neslyšeli a v životě nikdy žádnou církev neviděli. And after studying their language and preaching the gospel to them, a potom, co jsme vlastně se naučili jejich jazyk a začali jsme jim kázat evangelium, the Lord blessed and the church grew. Pán Bůh to požehnal a církev začala růst. One of the things early on that was a marvel a wonder to the missionaries. Jedna z věcí, která byla opravdu takovou opravdu velmi mile překvapující a byl taky jako zázrak pro misionáře, were the prayers of the people and their singing. A jedna z věcí, která vlastně charakterizovala ten sbor, nebo byla věc, která charakterizovala ten sbor nový, co jsme založili, a to bylo modlitby těch bratří a sester a jejich zpěv. They came to us and they said, missionaries, teach us to pray. Oni k nám přišli a řekli, misionáři, naučte nás, jak se modlit. And much like Jesus and his disciples, we thought, well, should we teach them to pray? A my tak jako vlastně Pán Ježíš, že, tak když učedníci přišli za Pánem Ježíšem, tak jsme říkali, jo, tak asi bychom měli naučit modlit se. But we knew from studying their culture that they had mantras in their culture. A my jsme také věděli, že z jejich kultury, tak jak jsme se s tou kulturou více seznamovali, že oni vlastně opakovali určité mantry. A mantra is like a phrase that you repeat over and over again, and if you do it properly, then whatever that phrase is saying will come to pass. A mantra je, že vlastně člověk opakuje krátkou, jednoduchou frázi neustále za sebou a prostě když to dělá správným způsobem a tak dále, tak ta fráze, kterou opakuje, by se měla stát skutečností. So we just went to the Word of God and showed them various prayers in the Word of God. Takže to, co my jsme udělali, je, že my jsme šli do Božího slova a ukázali jsme jim různé modlitby v písmu. We didn't give them a style of praying. My jsme jim nedali žádný styl toho, jak se mají modlit. And from those examples in the scripture, they developed their own prayers. A z těch příkladů v písmu, které my jsme jim ukázali, oni si vyvinuli a vytvořili svůj vlastní styl modliteb. And they would eulogize each member of the Trinity at the beginning of their prayers. A oni vlastně vždycky na začátku každé modlitby oslovovali každou osobu Trojice. They would start by talking about God the Father and his attributes as a creator and so forth and so on. Takže oni svoji modlitbu například začali tím, že nejprve oslovili Boha Otce a začali jaksi oslavovat ho a mluvit o jeho atributech a o tom, jak ho znali. Then they'd move to the Son, Potom Jesus. se přesunuli k Synu, Pánu Ježíši. Talk about him coming to earth and dying on the cross for our salvation. Mluví o něm, uctívali ho, chválili ho za to, že přišel na svět, že za ně zemřel na kříži a tak dále. And they'd finish up with the Holy Spirit. A potom ukončili Duchem Svatým. And how grateful they were for his guidance. A jak vděční byli za jeho vedení. And then they would get into the body of their prayer. A potom se teprve dostali do té stati té své modlitby. And it might be thanksgiving, it might be asking forgiveness. It just depended on how God was leading them to pray. A možná, že měli různé prosby, děkovné modlitby, tak jak je Bůh vedl, tak se potom dále modlili za různé věci. And when they are all done, a když skončili, they signed off with the Father, the Son and Holy Spirit. Takže se skončili tím, že oslovili Otce, Syna i Ducha Svatého. As missionaries, we were afraid that they were thinking there were three gods. Jako misionáři v té Indonésii, když my jsme tam byli, tak my jsme se báli, že oni si myslí, že jsou tři bohové. But when we
examine them further and further, ale když jsme vlastně je tak jako se snažili pochopit více a hlouběji, we were somewhat embarrassed tak jsme trošičku byli jako vlastně ostuzení, because they understood the Trinity better than we did. protože oni rozuměli trojici daleko lépe, než my jsme rozuměli trojici. V Indonésii nějaký kmen tam. So when it came to music and worship, a když potom přišlo na hudbu a uctívání skrze hudbu, we took them to the Word of God and showed them various songs, the Song of Moses, tak my jsme je zase vzali skrze vlastně do Božího slova. Ukázali jsme jim různé písně, třeba píseň Mojžíšovu, Miriam's song after the Red Sea, vlastně píseň Miriam, vlastně po tom, co překročil Izrael Rudé moře. and we said, just like praying is talking to God, but with respect because He's God. A my jsme jim řekli, tak jako modlitba, když zpíváme, tak to je vlastně stejné, velmi podobné, tak my mluvíme skrze zpěv, skrze ty texty k Bohu. Your worship is a response to God with respect. Vaše uctívání je vlastně to, že vy odpovídáte k Bohu a děláte to s náležitou úctou a respektem. And they developed their own hymns. A oni si tím pádem vytvořili svoje vlastní hymny, svoje vlastní písně. Now the church at Taliabo, their distinctive was they were called the singing church. Ten sbor nebo ta církev v tom Taliabo, kde my jsme byli, tak oni právě byli známi tím, že byli opravdu taková zpívající církev. They were known all over the island and the coastal villages. They lived interior. They were known all over the island as a singing church. Oni byli v centrální části toho jednoho ostrova a všude na tom pobřeží vlastně ostatní lidé znali jako zpívající církev. When they sang, they just raised the roof when they sang. A když oni začali zpívat, tak se samotná střecha nadnášela. Now we had some Taliabo people that lived on the coastal area. My jsme měli ale to Taliabo, to se jmenovalo ten kmen Taliabo lidí, tak někteří z nich žili také v té pobřežní části toho ostrova. And they came up to the village interior after we had preached the gospel and the church was already established. A když my jsme vlastně tam založili církev v té centrální části toho ostrova, tak některé z těch Taliabo lidí se přistěhovali z té pobřežní části právě do toho centra ostrova. And they had been going occasionally to like a Dutch Reformed church on the coast. Oni na tom pobřeží také tam byly vlastně holandské reformované církve některé, ještě pozůstatky té staré misie, tak některé z nich s tím byly seznámené a někteří ty Taliabo lidé občas došli do těchto církví tam. They were not believers yet. Oni ale nebyli věřící ještě. But they knew a lot of European hymns. Ale znali mnoho evropských písní a duchovních písní. And so they wanted to teach these interior people who were like hillbillies, lower class people. A oni se považovali za takový trošičku jakoby vejš, jo? Tak přišli do toho vnitrozemí a chtěli naučit ty opozdilce, spozdilce, prostě ty skutečné evropské písně jako. But whenever the Taliabo sang those European hymns, they sang them very, very softly. A kdykoliv ty Taliabo lidi začali zpívat ty evropské hymny a písně, tak to zpívali tak jako neurčitě a žádná energie v tom nebyla. And when they sang their own hymns, they just raised the roof. Ale když prostě začali zpívat ty svoje vlastní písně, tak ta střecha se tam nadnášela. So that's important that you have a DNA for your church. Takže je důležité, abychom měli něco, co nás jako charakterizuje jako církev. These core values give something to a church. Tyto hodnoty, oni vlastně dávají, they give what to the church? They give something. Oni dávají něco té církvi, jako určitou vlastnost důležitou. Yeah, they're steady. They're unchanging. Oni se nemění, to znamená, oni tam zůstávají v tom sboru. They're emotional in the sense that they're passionate directives. Oni jsou vlastně v určitém smyslu emocionální, protože oni vlastně jsou setrvalé a lidé se podle nich řídí. When the Taliabo sang their own hymns, they just raised the roof. They were really strong. V tomto ohledu vlastně Taliabo lidé, když zpívali svoje písně, tak oni byli emocionální, prostě oni v tom ohledu byli velmi jaksi nadšení a opravdoví. They're directional in the fact that they determine the course of the church.
A oni nás vedou, jsou directional v angličtině, to znamená, oni vedou ten směr a to je v tom smyslu, že vlastně udržují ten směr církve, sboru. When they created their hymns, they always created them off of the lessons that we had taught them from God's word. Oni, když vlastně vytvářeli písně nebo cokoliv, tak vždycky je vytvářeli na základě Božího slova, toho, co se naučili v písmu. And so as the children would be singing these hymns that were created by the people, they were inculcating God's word. Takže například, když potom děti zpívali tyto písně, tak tyto písně jim pomáhaly vlastně dostávat Boží slovo do svého nitra, tím si ho vlastně takhle pamatovat a poznávat jej. I was happy to see that we sang one song from Slovakia. Já jsem dneska byl velmi rád, že jsme zpívali jednu píseň, která vlastně je slovenská, tady přímo složená tady na Slovensku. I would like you to sing all songs from Slovakia. You're in Slovakia. Já bych chtěl, abyste zpívali všechny písně tady, které se složily na Slovensku, protože jste na Slovensku. I was once a board member with a group that helped the Taliabo to develop a hymnal. Já jsem byl také součástí takové komise, která pomáhala tomu Taliabo kmenu tohoto Taliabo lidí vytvářet jejich vlastní zpěvník. The group is named Music and World Cultures. Music and World Cultures, tak se jmenovala ta organizace, nebo řekněme ta komise. And we would go into other countries and help them develop hymns. A my jsme cestovali po různých vlastně jakoby částech země a jim jsme pomáhali vytvářet duchovní písně. Because a lot of times we just borrow hymns from other cultures. Protože mnohdy my si prostě půjčujeme písně z jiných kultur. And I think the church here has borrowed some from the United States. I noticed some of the hymns that we were singing. A samozřejmě já vidím, že si tady na Slovensku a v Čechách, že jo, půjčujeme písně z té kultury americké. And that's fine. They're beautiful hymns. A to je v pořádku, to jsou krásné hymny. Mnohé se zpívají po staletí tady, i když nevznikly v Čechách nebo v Československu. But maybe I was too much feeling things, but when you sang the song from Slovakia, I sensed there was more passion there. Ale možná, že si to jen namlouvám, ale měl jsem pocit, že když jste zpívali tu píseň slovenskou, takže tady bylo více takového nadšení pro to. Because it's yours. Protože je vaše. It reflects your heart. Vlastně ona reflektuje to srdce a to myšlení slovenského lidu. And of course they're biblical. A samozřejmě důležité je, že ta píseň musí být biblická. They are believed because doctrine matters. They are what? Believed. Jo, těm písním a tomu obsahu je vlastně důvěřováno, protože na doktríně a na učení záleží. And then they are carried out. You sing your hymns for a Bible study. You sing your hymns for church service. You sing your hymns at a funeral, at a wedding. A potom jsou používané různě při bohoslužbách, malých skupinkách, pohřbech a tak dále, jsou používané v praxi života křesťanského lidu. Now the values of the church that I planted in Minneapolis, Beacon of Hope. Ty hodnoty toho sboru, který já jsem založil v Minneapolis, tam ve Spojených státech. We stole right from Acts 2:41 through 47. Tak my jsme je vlastně, můžeme říct, jakoby vyvodili ze skutku 2, 41 až 37, to je divné. Yeah, 41 through 37? 47, no 47. Oh, 47, okay. That's a typo. Sorry. Takže je to 41 až 47, skutky 2. Just read it. Já to přečtu. Doufám, že nevadí, že v češtině. No. Je tady na Slovensku, česko-anglicky. Ti, kteří radostně přijali jeho slovo, byli pokřtěni a toho dne bylo přidáno asi 3000 duší. Vytrvale zůstávali v učení apoštolů a ve společenství, v lámání chleba a modlitbách. Každé duše se zmocňoval strach, skrze apoštoly se v Jeruzalémě dálo mnoho divů a znamení a na všech byl veliký strach. Všichni věřící byli pospolu a měli všechno společné. Prodávali svá zboží a majetky a dělili je mezi všechny, jak kdo potřeboval. Denně zůstávali jednomyslně v chrámě, po domech lámali chléb a přijímali pokrm s veselím a prostotou srdce. Chválili Boha a byli oblíbení u všeho lidu. A Pán k jejich společenství denně přidával ty, kteří byli zachraňováni. So in the church that we worship at in Minneapolis, Beacon of Hope,
we have these core values: worship and prayer, Takže na základě tohoto textu v našem sboru v Minneapolis máme klíčové zásady, nebo řekněme, které patří do toho DNA, je uctívání a modlitba. learning and discipleship, Potom učení se a učednictví, to znamená vedení někoho, fellowship and community, společenství a komunita, evangelism and missions, evangelizace a misie, and mercy and compassion. a potom vlastně služba milosrdenství a soucitu, to znamená to je praktická pomoc strádajícím. We meet together once a month as elders, My se setkáváme společně jako starší jednou měsíčně and each of us are assigned a section of these core values to oversee. a každému z nás, každému staršímu je vlastně svěřena jedna oblast, na kterou každý starší dohlíží v tom sboru. And this kind of drives our elders meeting. A to je to, co vlastně také vede, můžeme říct, a určuje to, co my probíráme na setkávání starších. Because each elder then can bring an update on his section that he's responsible for. Protože každý starší potom vlastně přijde a přináší nějaké informace, nápady, cokoliv pro tu svoji oblast, o kterou se ve sboru stará. And we've taught from the beginning that each of these, I don't know how to say this, each of these feed into the others. So worship and prayer is incorporated in the other four. Jo. A my jsme si vždycky zvykli říkat, že vlastně každá z těchto jakoby zásad našeho sboru souvisí s tou další. Oni jsou vlastně společně velmi propletené, spolu prostě souvisí. And learning and discipleship is within the other ones. Takže například uctívání a modlitba, to spolu souvisí. Nebo učení se a učednictví, že jo, taky má společně velmi mnoho. So these are kind of the rails that our whole church runs on. Takže tohle jsou takové ty koleje, na které my jsme nasadili ten vlak našeho sboru a po kterých jedeme. Now, when we started out, we had to teach strongly on these core values so people understood them. Takže když jsme nejprve začali, tak jsme opravdu museli velmi důsledně učit ohledně jakoby těchto oblastí, aby si lidé zapamatovali, aby se jim jaksi vsákli. And I realize we're talking to a church plant now. A já si teď taky uvědomuji, že vlastně mluvím ke zakládajícím sboru nebo těm, kteří zakládají církev. And I know because I remember Lucas and the men that came to Cromeries, they drew up basically a game plan. How are we going to plant this church? A vím to také proto, protože Lukáš a další bratři přišli do Kroměříže a tam jsme vlastně mluvili o tom plánu a o tom, kam vlastně se budeme posouvat v rámci toho zakládání. And that church plant proposal is what they want to see take place here. A to, co oni naplánovali, je to takový ten jakoby, vlastně plán pro zakládání sboru, můžeme říct, to byl jeden z úkolů v rámci jednoho ze seminářů. Tak ten vlastně chceme, a určitě můžeme to nějakým způsobem pozměnit, jak bude potřeba, ale v zásadě ten chceme naplnit tady. And so this is how they play out. This is how they become practical. A to je vlastně, jak jako církev my se stáváme srozumitelnou a praktickou. As leaders in the church plant, you need to shout them from the rooftops. Repeat them over and over and over again. So everybody's on the same page. Jako vedoucí sboru, ať už začínajícího nebo jakéhokoliv jiného, my musíme o těchto hodnotách a zásadách, které nás vlastně identifikují jako církev, my o nich musíme mluvit neustále a neustále opakovat a neustále o nich mluvit. When we first started out, because I really wanted every member to be functioning in the church. Když jsme nejprve začali, tak já jsem opravdu chtěl, aby každý člen církve byl fungujícím aktivním členem. I coined a little phrase, you have been saved to serve. Tak jsem si vymyslel takovou malou frázi, kdy jsem říkal, hele, vy jste byli spaseni, abyste sloužili, spaseni sloužit. You're not saved to sit. Nejste spaseni, abyste seděli, to se rýmuje i ve slovenštině i v češtině, že? So you embrace them with all your heart. First you need to be convinced of them, right? Nejprve vlastně musíme o nich být přesvědčeni o tom jejich spasení. My celým srdcem přijmeme ty lidi. And then you pass them on to the others in your church. A potom je vlastně, můžeme říct, posuneme ostatním, kteří mají na starost jiné služby v církvi. You use them to build identity. A vlastně používáte je v úzovkách v tom nejlepším slova smyslu, aby oni vlastně budovali identitu toho sboru a té církve.
Beacon of Hope wants every member to be involved. Beacon of Hope, to je název sboru, kde vlastně Steve slouží, tak chce, aby každý člen církve byl zapojen. We want you to find out what your gifts are so that you can use them for the glory of God. My chceme, abyste věděli a my chceme taky vědět, jaké jsou vaše dary, aby vy jste je používali pro budování těla Kristova. Because Beacon of Hope, everybody serves. Protože v Beacon of Hope každý slouží. And then we use them to build consensus. Everybody is on the same page. A prostě každý z nás, a potom chceme budovat tu jednotu, kdy každý z nás takzvaně je na té stejné straně, nebo bychom řekli v evropském hantecu, každý z nás jdeme stejným směrem, nikdo nejde vpravo, nikdo nejde vlevo, a jdeme jedním směrem. When you have created that kind of an atmosphere, a když tedy se nám podaří z Boží milosti vytvořit takovou atmosféru v církvi, ve sboru, it's really easy to identify those that come and don't fit in. Je velmi jednoduché identifikovat ty, kteří přijdou a vlastně se nezapojí, jako nestanou se součástí toho sboru, protože jak to poznáme, jestli ten člověk je nebo není součástí toho sboru? No, protože odmítne to, čím jsme jako sbor a kam jdeme. And so then you can come alongside that person and help them maybe discover their gifts, or help them if they know what their gifts are, to function, give them a platform to function. A proto potom za těmi lidma můžeme jít a můžeme jim říct jakoby konkrétní představu, máme ji na papíře, protože ji máme z písma, o tom, co od něho jako od člena sboru vlastně očekáváme. So that's a very quick review of session 2 that we went through last time. Takže to je velmi rychlý přehled toho setkání dvojky, té druhé části, toho, co jsme měli kdysi v Kroměříži. A pro vás některé, abyste si to trošičku představili. Go ahead and go back one. Ještě zpátky jeden slajdek. You go backwards? Yep. Okay. So this is basically for like a pioneer church planter where the missionaries are commissioned. Tento model vlastně platí pro takovéto pionýrské, nebo chcete-li takovéto prostě zakládání sboru na zelené louce, kde nic ještě není. But it's so biblical that we can use it in the context of church planters being sent to plant a church in an area. Ale je to stále biblické v našem kontextu, kde chceme biblickým způsobem vysílat ty, kteří zakládají církve. And so your audience is contacted. Takže teďkon to, vaše publikum, jestli to tak chceme nazvat, je kontaktované, jsou tam nějaké vztahy, řekněme, s lidmi. In Prešov, you already have a small gathering of people, right? V Prešově už máte malé shromáždění lidí, že, které se schází. And you're still communicating the gospel out from that small group of people trying to grow the A church. stále vlastně sdílíte evangelium, aby ta malá skupinka lidí rostla. As hearers are converted, then the believers are meeting together to worship together. A tak, jak vlastně přicházejí noví lidé a obracejí se, tak také se stávají součástí té kongregace, toho sboru, té církve, která společně začíná žít a fungovat. And there's teaching that's going on, consistently teaching God's word every Sunday, Bible studies during the week, prayer meetings and so forth. A je tam vyučování, které vlastně neustále součástí toho sboru. Je tam nedělní bohoslužba, je tam biblické studium, setkání mužů, setkání žen, to všechno existuje a je. But there comes a time where you move past just meeting together as a group to where you're really going to formulate a New Testament church which has leaders. A teďkon vlastně ale přichází chvíle a moment, kdy my už se jakoby posouváme od tohoto modelu, kdy společně fungujeme jako skupina, máme všechno, co církev má, kde už chceme fungovat pod vedením vedoucích. So this is what we're going to talk about today. Takže o tom chceme dneska mluvit. Next slide. Okay, so preparing leaders for the church. Takže příprava vedoucích pro církev. Hit the down arrow again. Ještě jednou šípku dolů. Identifying leaders for the church. Potom identifikace vedoucích. Leadership conflict. How to avoid conflict. Potom konflikt mezi vedoucími, jak se mu vyhnout a jak ho řešit. How to resolve it when it comes, not if it comes. A jak ho vyřešit, když přijde. Ne, jestli přijde, ale když přijde, protože on přijde. And how to handle defection. A jak potom vlastně se vypořádat s tím, když lidé odcházejí. That's what we're going to be talking about. To je, o čem budeme dneska mluvit. That's our whole area here. So let's go to the next slide, identifying leaders. Pojďme se podívat na ty první identifikace a příprava vedoucích. Asi šipka dolů. Go ahead, hit it once. There. That's good. That's good. Stop. Oh. Go back and it'll be full. No? Ještě zpátky, jestli můžu. Dobrý, takhle.
Appointing leaders. Yep, appointing leaders. So this is important. If you look at Acts 14:23, if you have your To je Bibles. velmi důležité, pokud máte svoje Bible, tak se podívejte do Skutku 14. What verse? 14:23. 14:23. Do you want me to You read can it? just read it. Mhm. V každém sboru jim ustanovili starší a v modlitbách a z posty je svěřili Pánu, v něhož uvěřili. So it's already assumed that Paul and Barnabas were functioning in the church at Antioch. Takže je vlastně, už se předpokládá, že Pavel a Barnabáš fungovali v Antiochii jako vedoucí v církvi. And in any New Testament church, there are only two offices. A v každém novozákonním sboru jsou pouze dvě vlastně, můžeme říct, služby. V češtině bychom tomu řekli jak asi ordinované pozice. That's the office of the elder To je starší and the office of deacons. a potom diakon. The elders are given the responsibility to oversee the church. Starším je vlastně dána rozpovědnost tomu, aby dohlíželi na církev, na sbor. To govern the church, if you will. Aby prostě jej vedli. And there are spiritual qualifications A proto, jak víme, jsou duchovní biblické kvalifikace pro každého vedoucího. that qualifies one to be an elder. Kvalifikace, které určitého člověka kvalifikují a uschopní pro to, aby mohl být vedoucím nebo tedy starším. The second office is that of deacon. Další služba je služba diakonů. And deacons are there to serve the elders and assist the elders to take off their plate things that the elders shouldn't be messing with, don't have to worry about. A diakoni jsou ve sboru proto, aby pomáhali starším, aby takzvaně z jejich talíře brali to, co tam nepatří a mohli se starat prakticky o tu církev a o ten sbor. Now, that's the New Testament model. To je novozákonní model. But there are a lot of churches where they have deacons who act like elders. Ale je mnoho církví a sborů, kde jsou diakoni, ale ty diakoni se chovají a fungují jako starší sboru. And the deacons are not given that responsibility in the scripture. Ale to není to, co vidíme v písmu, že by písmo předepisovalo, aby diakoni dělali. The only difference in the spiritual qualifications between elders and deacons V podstatě můžeme říct, že jediný rozdíl mezi kvalifikací na staršího a diakona is that elders have to be apt to teach. They have to be able to teach. je, že vlastně starší, jak víme, musí být schopní učit. Now, it's been wonderful as I've observed this principle play out. A bylo opravdu velmi úžasné, když jsem viděl, jak tento princip se projevoval v praxi. It's not that you have to be a deacon first and then you kind of raise up to the level of an elder. Není to o tom, že se člověk musí stát nejprve diakonem, že tam jsou nějaké schůdky, po kterých vystoupá, že se tedy musí stát nejprve diakonem a potom se stává starším. But oftentimes that's the way it plays out. Ale častokrát se to takhle děje. Because in our deacons meetings that we also have once a month, Protože v našich setkáních diakonů, které také máme každý měsíc, they have a rotating schedule where one deacon is responsible to bring a devotional. a oni tam mají vlastně takové pořadník, můžeme říct, kdy na každé setkání každý diakon je zodpovědný za to, že bude mít takové stišení k modlitbám. And you can see very quickly A velmi často, velmi rychle je vidět, who has a gift of teaching, who does not. kdo z těch diakonů má dar vyučování a kdo nemá. It's not that they can't share their heart, Není to o tom, že nemůžou sdílet svoje srdce a svoje touhy a představy, but there's a far difference between sharing your heart, what's on your heart, and going to the Word of God and showing what God means by what He's saying. ale je rozdíl mezi tím, jakoby sdílet nějaké svoje pocity a svědectví a vlastně tím, když někdo otevře písmo a vysvětlí, co znamená jeden verš z písma. And so oftentimes we do see within our deacons one or two that are apt to teach. A častokrát tedy my tímhletím způsobem zjistíme, že někteří z našich diakonů mají schopnost učit. And as elders in the church, we keep our eyes open for that. A jako starší my samozřejmě se jakoby tak na ně po očku díváme. And one of the things that we believe is
a biblical principle is that there's function before there's a title. Jedna z věcí, kterou věříme, a že také je biblický princip, že je tam funkce, tedy nebo fungování toho člověka předtím, než dostane ten titul. To znamená, on už funguje jako starší, než se stane starším. Yes, they're already doing what you're going to call them to do and recognize them publicly before people. Jinými slovy, oni už tedy dělají to, k čemu potom později budou povoláni a veřejně ustanoveni. So with deacons, we're looking for men that are always ready to help. A takže například v případě diakonů, my se díváme na muže, kteří jsou tam prostě neustále k dispozici, aby sloužili, aby pomáhali. They're always the first ones at church. They help set up the church and get it ready for worship. Jsou tam první v církvi, připravují věci prostě pro společnou bohoslužbu, prostě jsou aktivní. If there's an event, they're the ones that help set up the chairs. They take down the chairs. They help greet the people, bring them in, show them around. Pokud má sbor nějakou akci, tak oni tam jsou, pomáhají těm lidem se zorientovat, prostě pomáhají v tom, aby ten sbor takto prakticky fungoval. They'll come up to the elders and say, "What can we pray for you?" Oni vlastně přijdou za staršími například a ptají se starší, jak se za vás můžeme modlit. But that doesn't automatically make them a deacon. Ale to samozřejmě automaticky z nich nečiní diakony z hlediska jakoby té, jak se tomu říká v češtině a ve slovenštině, ta jakoby ne pozice, ale asi služba. It could, role, no. but then we also give them a candidacy period of time. Může to znamenat, že prostě se stanou diakony, ale je tam nějaký čas, kdy jsou takzvaně kandidáty na to, aby se stali diakony. With our deacons, it's usually about a year. S našimi diakony je tam zhruba roční perioda takového přeskušování a vlastně kdy my se díváme, jestli jsou hodní na to stát se diakony. And honestly, at Beacon of Hope, our church functions, our deacons function so well that we are just now at 15 years, we're just now beginning to hire staff members. We haven't used staff. Paid staff. We've just used our deacons to help out in areas. A vlastně po 15 letech, protože náš sbor teď už existuje 15 let, tak vlastně my jsme do této chvíle neměli vlastně placené pracovníky ve sboru, protože o většinu té služby se ve sboru starali diakoni, ale nyní až teďkon, protože sbor roste, vlastně už máme některé další placené role a placené pracovníky v církvi. Last year we assigned 2 men to become deacon candidates. Minulý rok my jsme určili 2 muže, kteří na základě své služby a svého charakteru se stali kandidáty na to, aby se mohli stát diakony ve They sboru. were already functioning. Oni už tak fungovali jako diakoni. Then they started attending deacons meetings. Následně vlastně ne jako diakoni, ale aby se začali navštěvovat to setkávání diakonů. And the deacons would assign them various assignments. They weren't deacons yet, but they'd get tasks that they needed to perform. A ti diakoni vlastně jim dávali třeba různé úkoly, aby se v tom jakoby zkoušeli a ověřovali. And just 2 weeks ago, a v podstatě asi před 2 týdny one of those deacon candidates came, asked to meet with the elders. Jeden z těch kandidátů na diakona za mnou přišel s jedním z našich starších. And he told us, brothers, I have to step back. I don't think it's the right time for me to become a deacon. A tak řekl, bratři, já asi musím jakoby se trošičku upozadit v tomhle tom. Já si nemyslím, že je teď pro mě nejvhodnější doba a období, abych se stal diakonem sboru. His wife had just had a second baby. Jeho manželka právě porodila druhé jejich dítě. And he wants her to stay at home instead of working outside the home. On chce, aby jeho manželka byla doma, starala se o jeho děti, aby nepracovala. And at least for the time being, that means he's going to have to take a second job. A pro teď, ne na následujících nevím kolik let, ale nyní on musí prostě si někde najít další práci. And so he decided, it's not time for me right now. A aby vlastně se postaral o svou rodinu a proto řekl, hele, teď pro mě jako ještě není úplně to vhodné období. And we're so happy that he had the courage to just come and talk to us about that. And he started out by saying, I'm disqualified. A my jsme hrozně rádi, že on za náma přišel a vlastně takhle nám to upřímně řekl. A on začal ten rozhovor tím, že řekl, já jsem diskvalifikovaný. So we took him to 1 Timothy chapter 3. Tak my jsme ho vzali do 1. listu Timoteova 3. kapitoly. This is where the qualifications for elders and deacons are located. Že to je vlastně místo, kde my nalézáme kvalifikace pro diakony i starší. And beginning in verse 8.
Read all the way through 10. Od verše 8 do verše 10. Should I read it? Yeah. Rovněž diakoni mají být čestní, ne neupřímní, ne oddaní mnohému pití vína, ne hanebně zisku chtiví, mají mít tajemství víry v čistém svědomí. I oni, ať jsou nejprve zkoumáni a teprve potom jsou-li bez úhony, ať konají svou službu. Okay, so we started out by asking him, how are you undignified? Takže my jsme začali tím, že jsme se ho zeptali, hele, jak seš nečestný, nebo co vidíš ve svém životě, že bys byl nečestný? How are you double-tongued? Jak seš neupřímný? Are you a drunkard? Nebo snad piješ, opíjíš se? Are you just wanting money, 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 money? Are you a money grubber? A nebo seš ten hanebně zisku chtivý, že neustále hrabeš peníze? And, to each one he went, well, no. A na všechny ty otec říká, ne, takovej nejsem. So we helped him and said, you're not disqualified. Takže jsme mu pomohli vidět, ne, ty nejseš diskvalifikovaný. It's just not the right time for you, brother. Prostě jednoduše pro tebe teďko není vhodná doba, to je všechno. So we helped him to save face. Takže my jsme mu vlastně pomohli, aby on si tak jakoby, řekněme, zachránil tu svůj vizáž, aby si o sobě nemyslel, já chudák hříšník. And told him it was really commendable that he was putting his family first right now, because that's where he was in life. A naopak jsme mu řekli, že je v pořádku, že tu svoji rodinu nyní upřednostňuje, protože to je na čem záleží nakonec nejvíce. Now elders are different. U starších je to jiné. It's a much more serious. Je to v něčem vlastně daleko vážnější situace. Because these will be men that are governing the church together with the other elders. Protože toto jsou muži, kteří vlastně budou vést tu církev a jsou v té pozici autority. And I'll get into it more as we go along. It's not that you want elders that are clones of you or think exactly like you. Já se k tomu dostanu trošičku hlouběji později, ale to, co nechceme, je, aby naši starší byli klony někoho jiného, aby jsme byli uniformní, stejní všichni. But there needs to be a chemistry where they fit together with you. Ale je tam potřeba, aby tam byla taková chemie, kde skutečně všichni se tak jako dobře doplňují a vycházejí společně přirozeně dobře. Now you men have all been parts of groups, like a board or something where there's always one that seems to be contrary. A vy muži někde v práci, ve firmě, kdekoliv, jste byli součástí různých jakoby vedoucích skupin, kde vždycky jeden člověk, který to celé rozstřeluje prostě. This happens in churches as well. A to se stává v církvích taky. There's a person that feels it's his God-given gift to contradict everything that the elders are saying. Vždycky je tam člověk, který si myslí, že jeho duchovní dar je prostě být vždycky proti všemu, co ostatní věří, že je správně. In his mind he thinks, well, I'm just keeping everybody honest. A v jeho myšlení to je, já prostě chci jenom, aby jsme byli všichni upřímní. Check that one off. To si očkrtněte. Ne, tak to prostě není. That is so detrimental to a leadership group. To je opravdu jako destruktivní pro tu skupinu vedoucích, když je tam neustále jeden, který neustále musí všecko jako kritizovat nebo napadat nebo zpochybňovat. You want your fellow elders to have the liberty to question a decision that's being made. Určitě chceme mít starší a lidé a chceme mít takovou dynamiku v tom setkávání, kde každý z nás můžeme vznést otazníky a pochyby o něčem. But they're humble enough to listen to the explanation of what's behind that decision that's being made. Ale zároveň musíme být pokorní dostatečně na to, abychom vlastně přijali vysvětlení ostatních, proč ta nebo ona věc je dobrá, abychom ji udělali. We act with unanimity in decisions. My v našem sboru a v našem taky vždycky jednáme na základě jednomyslnosti. That doesn't mean uniformity. To neznamená uniformitu, to znamená vždycky všechno vidíme stejně. It only means that we are in agreement with the decision that we're doing. Znamená to, že všichni souhlasíme s tím rozhodnutím a směrem, kam jdeme. I'll give you an example. Dám vám příklad. During COVID, během covidu, the United States government offered to pay the salary of those that were taken off, couldn't work. Spojené státy nabízely, že vlastně budou platit těm, kteří nějak ztratili práci a nemohli pracovat. So it was a loan that you did not have to repay.
Takže to v podstatě byla půjčka, prakticky bylo to děláno způsobem půjčky nevratné. At that time we had 4 elders. V té době my jsme měli 4 starší. 3 of them thought, awesome. A 3 z nich si říkali, jo, výborný, jdeme do toho. We can pay pastor without having to pay. My prostě můžeme zaplatit kazatele, aby to aniž bychom na to sami dávali. And one elder that said, oh, I'm not for that at all. A jeden ze starších řekl, bratři, já si nemyslím, že to je dobré. Of course, we had the 3 of us that were thinking it'd be a good deal, had to just kind of control ourselves. A 3 z nás, kteří jsme si mysleli, že to je nejlepší nápad na světě, jak jsme se museli v té chvíli jako kontrolovat trošičku. So we shelved it and prayed about it for a month. Tak jsme to nějak uzavřeli a následující měsíc jsme se za to prostě modlili a přemýšleli. Came back. Přišli jsme zase na další setkání. Now there were 2 that were against it and 2 that were for it. A teď už tam byli 2, kteří byli proti a 2 pro. Prayed for another month. Tak jsme se zase modlili další měsíc. And the 2 that were wanting to do it. A ty 2, kteří to chtěli vlastně, aby jsme ty peníze vzali, believe they were led by the Spirit of God to just, this isn't that important of a hill to die in. That's okay. Najednou si začali uvědomit, hele, tohle to není ten kopec, na kterém prostě se tady rozdělíme a budeme bojovat. Je to v pohodě. Udělejme cokoliv vy, bratři, myslíte, že je správné. I was one of those guys. Já jsem byl jeden z nich. Because we were $32,000 in the red. Protože my jsme byli $32,000 v těch takzvaně červených číslech. They understand it, right? Rozumíme, že jsme prostě jednoduše tam byli špatně finančně. So that was hard for me to say, okay, we won't take this free money. A bylo pro mě těžké říct, jo, nevezmeme si ty peníze zadarmo a bez jakýchkoliv podmínek. But we came out of COVID then. Ale vlastně dostali jsme se z toho covidu. $30,000 over budget. A byli jsme $30,000 v plusu. And the elder that first said, no, I don't want to take money from the government, he did not say, I told you. A ten starší, který nám na začátku řekl, a který nechtěl ty peníze od státu, tak nám neřekl, já jsem vám to říkal. So that's how we function as elders. A takže jak fungujeme jako starší. We're unanimous, but we're not uniform in our thinking. They have a opportunity to say, no, I don't think that's a good route, or yes, let's do it. And you work it out, you pray together. You can submit yourself to your other elder's decision, even though if you were making it by yourself, you wouldn't do that. It could have gone the other way. Yeah. Takže my jsme jednotní, ale nejsme uniformní. Prostě každý z nás máme různé názory, různé pohledy na věc, ale to, co děláme, je, že se za to modlíme, snažíme se dojít k jednotnému názoru, a ne hlasovat, aby tam byla jedna strana, která prohraje a která vyhraje, ale k jednotnému, kde se naopak druzí podřídí a zcela svobodně a volně řeknou, jo, tam jdeme, my to podpoříme a my se vám podřídíme. So, you've got these 2 offices of elder and deacon. I'll never forget the time. Talk about functioning before you have a title. Takže máme tedy 2 úřady. Úřady, to je to slovo, co jsem chtěl. Úřady. Diakon a starší. A já, když mluvím o tom principu toho, že nejprve ten člověk musí fungovat, tak aby potom v tom úřadu taky dál pokračoval v té službě, tak nezapomenu na jednu věc. There was one time where we let the congregation know that we were going to bring a man on as an elder. My jsme jednou našem sboru dali vědět naší církvi, že přemýšlíme o tom, že chceme přidat dalšího staršího. There were 2 of us as elders and we were adding a third. Byli jsme 2 jako starší v té době a chtěli jsme přidat 3. And when I made that announcement from the pulpit, a když já jsem udělal to oznámení z kazatelny, spontaneously the whole congregation began to clap. Zcela spontánně celá naše církev začala jaksi tleskat. So we felt pretty confirmed in the fact that we made the right decision. Takže jsme se celkem cítili dobře, že jsme udělali dobré rozhodnutí, že tedy církev a lidé to úplně normálně přijali spontánně. So, let's go to the next slide. Pojďme na další slide. Jenom, aby jsme to ujasnili, oni to přijali spontánně, protože už viděli, že ten bratr slouží jako starší, stará se, tak pro ně bylo velmi očividné a přirozené, že se stane starším. I was just explaining that it was child, right? Yeah. I was just explaining that it was because he was already serving at the church. He was already serving the whole church. Yeah. And it was natural for him.
Yep. So identifying leaders. How do you finally kind of see the leaders, okay? Takže identifikace vedoucích. Jak najdeme uprostřed našeho sboru vedoucí? Well, you get together in groups and you study together. Sejdete se třeba jako skupina a začnete spolu nějak studovat něco. And you do it consistently. A děláte to opakovaně konzistentně. Some men choose to study at 6 a.m. in the morning. Někteří muži, některým vyhovuje 6 ráno. And that's a little bit of a testing point right there. A to je trošičku bod nebo místo testu pro některé muže. Are the men willing to get up that early because they have to go to work after that, so by 7 o'clock they're off to work? Jsou někteří muži ochotní vstát a být tam 6, protože už třeba na 7 někteří musí být v práci nebo ještě dřív. And as you're looking for leaders, you don't just pick and choose the guys you think would be good leaders. A tak jak se díváme po vedoucích, tak jako nevybíráme ty, které si myslíme, ten by byl dobrý. It's whoever wants to come. Je kdokoliv chce přijít. Hele, máme tady nějakou přípravku pro vedoucí nebo pro někoho, kdo chce přijít, tak přijďte. And if you feel that there's one or two that you think might be leaders in the church, you can invite them specially. Say, I'd really like you to come to this meeting. A samozřejmě, pokud tam jsou někteří, o kterých věříte, že by tam měli být, taky můžete oslovit jednoho, dva, říct, hele, já bych opravdu chtěl Ondro, abys tam byl, nebo Pavle, nebo Jardo. But if you have just a group of like 3 or 4 men that you're training to be leaders, they can get puffed up, they can get very proud. Ale pokud taky máte tam 3-4, které vlastně jakoby vychováváte k tomu, aby se stali vedoucí, tak se trošičku někdy můžou tak jakoby nafouknout. You're creating a hierarchy right off the bat. Vy vlastně v té chvíli tvoříte určitou hierarchii v tom sboru. So let everybody come. Takže nechte, aby všichni přišli. Jo? Nedávejte to na omezenou skupinu lidí, ale pozvěte všechny. And supernaturally, the leaders will kind of come to the surface. Everybody will recognize them. A velmi přirozeně, vlastně až nadpřirozeně, v té skupině ti, kteří jsou skutečně vedoucí a jsou tomu povolaní, tak vlastně jakoby vyrostou. Tam to bude jasně zjevné. I'll never forget in Taliabo. Já nezapomenu v tom Taliabo kmenu, kde jsem byl. We met with 100 men. My jsme se setkávali se 100 mužů. Probably 2 or 3 times a week. Asi 2krát nebo 3krát v týdnu. This is after the gospel is preached. To je už po tom, co evangelium přijali a bylo kázáno. We had a group meeting about 400 people. Setkávali jsme se asi se 400 lidmi dohromady. And out of that group 100 men consistently came to study together. A kromě toho já jsem tedy vedl skupinu 100 mužů, kteří konzistentně přicházeli a společně studovali. And so, you know, after a year, I think maybe a year and a half of teaching, po asi roce nebo možná roce a půl soustavného vyučování we were seeing real progress take place. My jsme viděli opravdový progres a růst jakoby u těch mužů. Some of those men actually would take the lessons that the missionaries taught and they started having small house group meetings on their own on Sunday afternoon. Někteří muži, kteří byli součástí této skupiny, tak vlastně vzali ten materiál, který my jsme učili a začali se scházet po domech a vlastně vyučovat ho ostatní lidi. And we as the missionaries kind of marked in our mind who those men were that started those meetings up. That seemed pretty indicative. A my jako misionáři jsme se dívali po těch mužích, kteří to takhle začali, že to je poměrně očividné, kdo z těchto mužů jedná jako vedoucí. But then I read the qualifications in 1 Timothy chapter 3. A potom jsem jim přečetl kvalifikace z 1. Timotejovi 3. Now you have to understand a tribal group is different than us. Musíte rozumět tomu, že ty lidi v tom kmenu tam prostě v té buši někde jsou jiní, myslí jinak než my. If you guys were all tribal people, pokud vy byste prostě žili v nějakém tom kmenu tam v buši, you would be discussing what I'm teaching right along with me as I'm teaching. Tak hned teďkon, to, co jsem já řekl, tak už by si mezi sebou sdíleli a už by se o tom bavili vlastně. Agreeing or disagreeing. Souhlasili byste, nesouhlasili byste. Every once in a while a hand go up and they'd ask a question. Z ničeho nic, prostě ruka vylítla nahoru a hned se prostě ptají něco. So it was very dynamic. Takže bylo to velmi dynamické, ta skupina vždycky. So when I was reading the qualifications for an elder. Takže když já jsem četl ty kvalifikace pro staršího z 1. Timotejovi 3, I started out by saying, listen, God wants you to have leadership from among yourselves. The missionaries are not going to be here forever. Jo. Tak my jsme jim řekli, dívejte se, my chceme, a Bible Bůh chce, abyste měli vedoucí z vašich vlastních řad. Jako my misionáři, my tu nebudeme do konce světa. And God will raise up leaders from amongst you men.
A my jsme říkali, a my věříme, že Bůh vzbudí ty vedoucí z vás, z vaší skupiny. And this is how we identify those leaders. A tady je ten způsob, jak my identifikujeme, jak my určíme, kdo jsou ti vedoucí. For the first time ever, Poprvé za dlouhou dobu vlastně, it was completely silent. když jsme to přečetli, tak bylo úplně ticho. You could have heard a pin drop. Prostě mohli se uslyšet špendlík, který spadne na zem. It was the funniest thing I've ever seen in my life. Bylo to prostě to nejlegračnější, co jsem kdy v životě viděl. And all their heads were down there just shaking their head. Když jsem přečetl ty kvalifikace, tak oni sklonili ty hlavy a tak říkali, ach ne. So finally, one of the men put his head up and he said, "Oh, Jonda Nama, there's no one here." Takže konečně jeden z těch mužů, kteří takhle byli smutně sklonění hlavou, zvedl tu svoji hlavu a říkali, oh John, how they call you, John the Nama? Jonda Nama, yeah. My son's name is Jonda. Aha, Jonda. So father of Jonda. Jo, takže oni mu říkali John the Nama, jakoby takhle si oni, jako proto jeho jméno, kvůli tomu, že on je otec Jona, jeho syna. Takže otče Jona, prostě jako toho vašeho syna. Tady prostě není nikdo takovej mezi náma, tady není nikdo, kdo by splňoval ty kvalifikace. And I said, well, what do you mean? A já jsem říkal, co tím myslíte? He says that one thing about managing your family well. Říká, ta věc jako vést svou rodinu dobře, to prostě. Our women are so strong. Naše ženy jsou tak prostě vzpurné. Taliabo women, when they got mad at their men, Taliabo ženy, když se naštvali na svoje muže, would take their machetes tak vzali mačetu svoji and they'd spank their men with their machetes, with the side of their blade. a prostě tou placatou částí by naplácali svému muži na zadek. And the men would just take their sarong and cover up their head. Prostě muži se tam jen tak jako krčili před něma. And they would yell at him. A ty ženy na ně křičely. It was a strong sisterhood. Prostě bylo to takové silné sesterství tam. And they said, and our children, A říkají naše ženy a naše děti, they don't listen to anything that we say. oni prostě neposlouchají nic, co my jim řekneme. So I said, okay, Takže já jsem řekl, dobře, let's study about the family. takže pojďme mluvit o rodině a budeme studovat o tom, jak má vypadat rodina. So we started in Genesis, Takže jsme začali v Genesis worked through the Old Testament, pulling out principles of family life. a postupně od Genesis až po celý starý zákon jsme jim ukázali na různé principy rodiny, jak má rodina fungovat. The role of Adam as the head, Role Adama jako hlavy, the role of Eve as a helpmeet, a role Evy jako pomocnice and the children, how they're to obey. a děti, jak mají poslouchat. We taught for a year and a half. Rok a půl jsme je učili o tom, jak vypadá rodina. And then one day, A potom jednoho dne in our grouping of men, v té naší skupině mužů one of the men piped up, jeden muž tak prostě vyskočil said, I think so and so might be a good leader. a řekl, já si myslím, že ten a ten by to mohl teďkon dělat, on už teďkon dost je dobrý. I've been watching him. Já jsem se díval na jeho rodinu. And he said, his wife listens to him, his children listen to A on him. říká, já si myslím, že jeho manželka ho už teďkon poslouchá, nemlátí ho, jeho děti prostě poslouchají. And every time he shares, I learn from him. A pokaždé, když on něco řekne, hlavně, já z toho něco mám, já se jakoby něco naučím. Here's the really embarrassing part. A tady je taková část, která je opravdu velmi jako ostudná. The men that they chose out Ten muž, kterého oni vybrali, were not the men the missionaries thought should be elders. tak o tom muži si nemysleli, my jako misionáři jsme si nemysleli, že to je dobrý výběr. Now we did candidate them for a year longer to make sure that they were okay with being an elder. A my jsme teda některé z nich vybrali a rok jsme vlastně byli v té periodě toho kandidátství s nimi. And when we left the church, we left with, I believe there were 4 elders and 7 deacons. A když jsme nakonec vlastně opustili to místo, mimochodem byli tam 20 let, you've been there for 20 years, right? We had been there 17. 17. Yeah. Takže byli tam 17 let. Když po 17 letech opustili vlastně ten Taliabo sbor, tu církev, tak měli 4 starší, and you said 7 deacons? Yeah, about 7. A asi 7 diakonů měl ten sbor. And recently I just heard of one of those original elders passed away. All my friends are passing away. A teď jsem se právě dozvěděl, že jeden z těch původních starších, který tam byl, když já jsem odešel, tak teď zemřel. But I just think that's all the more that are going to greet me when I go to heaven. A myslím si, že to je prostě přirozené a vzpomeňte na mě, až já budu v nebi. So you gather the men together.
And you begin to watch them. Takže my jsme shromáždili ty muže a my jsme se začali na ně dívat a pozorovat jejich životy. And you're raising the light level of everyone, but the leaders will begin to surface. They're cut above. They just can't help it because that's who God has made them to be. To, co se děje, je, že vlastně všichni rostou, ale ti, kteří jsou potenciálně vedoucí, rostou ještě nad ně. Jako oni tam začnou se jakoby nad nima vznášet, takzvaně. These next 2 points are just so important. They should be in great big bold letters, bigger than identifying leaders for the church. Ty další 2 body jsou nesmírně důležité. Měly by tam být zdůrazněné úplně nejvíc ze všech. Establish the fact that nobody is irreplaceable. A měli byste jak si zajistit ten způsob myšlení toho, že nikdo není nenahraditelný. From the missionary down or from the lead pastor down, nobody is irreplaceable. Od misionáře dále, od kazatele dále, nikdo není nenahraditelný. Our ministries are given to us by God as a privilege. Naše služby jsou nám dány od Boha, svěřené jako výsada. And don't let anyone ever think that, oh man, the church would just crumble if you left. A nenechte nikoho, aby si myslel, jejda, pokud já odejdu nebo on odejde, ta církev se úplně složí. And if the church does crumble when you left, then you haven't done a very good job because it was all based on you and your gifts and not the Lord and his gifting of people. A pokud se ta církev skutečně rozloží, tak vlastně to ukazuje, že ten dotyčný nedělal moc dobrou práci, protože celá ta služba byla zaměřená vlastně kolem něho a vlastně on měl ve všem prsty a tím pádem ten sbor není, nebo ta služba není schopná fungovat. And then finally, teach on the virtue of humility. Humility is primary. A potom vlastně učte na téma pokory, protože to je nesmírně důležité. When you're not humble, you will cause all sorts of problems in a church. Když člověk není pokorný, tak bude opravdu zapříčiňovat mnoho různých druhů problémů v církvi. But this doesn't take away from the fact that God may be sanctifying a person even when he's an elder. Ale to neznamená nic na tom, že Pán Bůh může pracovat na někom, i když je už starší, especially in the area of humility. Zejména v té oblasti té pokory. But this is a virtue that just must be established. Ale je to jinými slovy vlastnost a ctnost, měl bych říct, na které musíme trvat a která musí být rostoucí v životě člověka a staršího. Because when you don't have that, the opposite is pride. Protože jakoby na té druhé straně je to pýcha, že? And pride will kill a church. A pýcha ta církev zabije. It won't build a church. Nebude budovat církev, ale zničí ji.